pěkný ty změny. Moji věrní krumloští, děkuji vám za projevy přízně a oddanosti. Většinou jste překvapení chystali vy mě. Tentokrát jsem si pospíšil a uchystal za pomoci kejklíské tlupy překvapení pro vás. Mám k tomu dobrý důvod, leč ten neprozradím. Je už součástí naší hry. Páni herci, do práce!
Thank you.
Tak já nevím teda, či je to průvod. Thank you.